Ať se to nezblázní. Já mám otázku asi za všechny. Pojedu teda jakoby tři normálně kluby vedle sebe jako tři mapy, jo? No normálně budeš mít, jako doteď si trénoval ty mapy. No a nemůžeme mít prostě jakoby jednotlivý lobička pro ty mapy, jak se to pak nekatne po 25 minutách, protože to je fakt píčovina. Chápeš, to budeš mít nějaký dobrý pokus a katne si tě to. Trénoval si celý týden na to, ne? Tak to funguje prostě. Celý týden trénoval. Já jsem se adaptoval na ten tvůj clash, takže máš smůlu, adaptuj se na tady to. Tak šachmat. Šachmat, no. Čekal oficiálně postoupil a Grail oficiálně vypadl. To je prostě paralelní vesmír, jo. Nejdřív porazí Resta v Halo, pak porazí Herdia a Resta v... Počívaj, víš jak? Počívaj, ty jenom zabudáš, jak to bylo celé. To nebylo tak jednoduché, jak jsi povedal. Viděl jsi, s kým jsem hrál? A s kým hrál oni? Blázen? Jako pamatuju si ten spam, prohrál proti 18 dioptrým. Ale teď on porazil i Herdina v Fortniteu, že jo? Teďka porazil Agraele v závodech, to má jako... Čeky je prostě pán. Začíná dominance prostě, čeky ho, no. V té skupině tak Freeze dneska přišel a zjistil, že se mu nejde nikam připojit a Devitem přišel a nevěděl se, jak se to zapíná, takže... Počkej, to mali takovou skupinu a my to máme profíkou, kurva, flufa, do píče. A jakého flufa do píče? Flufa. Počúvaj, já tam mám nahraných 10 hodin. Já hodinu do píče. A tak, hele, to dělá ten kreatin, že? Počkej, jsem tím viac li bodu máme. Že čekal, vyhrál, protože jsi vzal kreatin, jo? Ne, je to právě, že fitment. Obíha. Oba. Oba, jo. Ne, vole, počkej. Čekal. Počkej. Hej, víc štěstí, než rozumu, jak já. To je hodnej, jak počkal. No ahoj. Lucy. Kam to ventuje? Co je, baby? Co je, lásko? Zhodni ho. Ty chceš pamlsek? Chceš pamlsek? Mutni sekli. Letí až dozadu. Protáhli to. Jako tvoji mámo. Taky jsem jí protáhl. What the fuck? OK. To jsme ne... To je jako dobře. Alabama. Já nevím, Reve píše... Já píšu Revovi. Ty dneska nedojdeš na nějaký hry a Rev odepisuje OK, ne. Nemám čas uklizet. Zapisovat, ještě jsem nejedl. Já nevím. Jakože, explain. Sorry za to, jo, ale explain. Jako to, jak to mám chápat? Jako co to je? Podle mě Rev nasadil nějaký AIčko bota na mě. Podle mě mi odpovídá nějaký AIčko, jo? A jedno HP, na banán běží. Mateo na banánu, free kill, jedno HP. Nekecám. Já možná umřu. Co kecáš, vole? Já mám 16. Tak je dobrý. Řekl jsi jedno a já jsem šel s odbečkem. Teď má dvě. Kámo. Teď má dvě. Takzvaně jedno. Proč jsi mu dal to? 50. 55, já mám 16, jedno. Taking the bomb in front of hut. Door. Nice shot. No, lucky shot. Ten se ti bude líbit, ten máš rád. Čeká si tam můj, kde mám já svůj. Metal dozadu. Musíš si dát slepičí tady. Už jedu, vole. Double dance off, ty vole. Ve hře fit holčičky tancujou a v realitě 35-letý obtlouslý heterosexuální muži. Jo, no. Toxičtí heterosexuální muži. To je klasická internetová seznamka. Yeah. To je bystra. Asi si zbystřili ostatní smysly, ale nedost. Má oči kestrop.
Oho! To je celá dobrý, ale jo. Musíš prostě ty adaptivní mít přesně. To je docela dobrý. A docela dobře to vybruje. To je pěkný efekt. Asi se vybil tou námahou těch motorků. Co tam ještě Final Boss 12 fázemi, jako no. Kolik fázy má Mr. Negative, myslíš, když má, když je jako elektrické, chápeš, ne? No! Ty jsi pro děti? Že je těžký. Ne! Dělej, ne! Ne! Kámo! Taky v tom vidíte piercing na bradavce. Huh? What the fuck? Cože? No, šumare. To je konec. Bomba. Měl bombu. Běž tam, Trunku, já tady prostě usnu. Musíš zabít aspoň jednoho maze. Smoukl, co to je? Jdou no, smouklit, respuš, přebíjá voda. To je on. To je knižky. Jo, ty jsi fakt normální kofrou, ty mi přežiješ i jaderný výbuch, ne, ty vole. Ty vole. No, kakrač, ty vole, ty mi přežil fakt všechno. Jako to bylo zvláštní, jo. Kde? Nevíme. Dragoj dává. Jo, yeah, co? So, kamo. Na spánu. Děláš jako kozy, ty vole. Já jsem oh, se, kamo, já jsem se lek, promiň. Já jsem byl 1v2 vlupu. Já... A bylo to 4v1. Ale zastavil jsi se zavčas teda, jo? Jo, jo. Aha. Dobrá hra. Na sajtu, na B. Zapalím trojku, prima. Umíš? Do it. Počkej, já jsem se naučil smout. Je na balkoně u nich. Kurva. Já nebudem se, obavaž, že se někdo tady klipovat, vole, čuráci, jo?